o naplaveninách v jeskyních. Putujíce v našich jeskyních z jedné chodby do druhé nepozorujeme, že nechodíme po skalnaté půdě, nýbrž po pouhém nánosu. Ano, na mnoha místech pokrytých sedlou vodou, travertín. Zdá se nám, že máme skalnaté dno pod nohama a že se tu tedy skály vápencové, tvořící strop a stěny, sešly, aby na spodě širokou a plochou půdu urovnaly. Tomu není tak. Na žádném místě sloupských jeskyň neuzříme skalnatého dna. Výjima je v Šošovské v hlavní chodbě na začátku, kde je náplava vynešena. Ve všech chodbách pokrývá skalnaté dno mohutný nános, čítající místy 21 až 24 metrů. Dlouhá léta zabýval jsem se zkoumáním nánosu toho, čili těchto naplavenin. Vyhloubil jsem mnoho šachet a průkopů a poznal skalnaté dno v chodbách na rozličných místech. Kdybych měl vyklíčovat i dopodrobna práce v tomto směru vykonané a výsledky jimi docílené, nutno by bylo sepsati o tom objemné dílo. Poněkud obšírněji popsány jsou tyto práce a jejich výsledky v mé monografii Die Höhlen in den mährischen Devenkalken und ihre Vorzeit. V ročníku CK Geologického ústavu ve Vídni roku 1891, svazek 41, strana 461 až 543 a jen pokud se týká Kůlny, částečně v mém díle Kůlna a Kostelík. Dvě jeskyně útvaru Devonského vápence na Moravě Brno, rok 1891. Dílo toto bylo poctěno 3. prosince 1893 slavnostní cenou od České akademie pro vědy, slovesnost a umění. A pak velmi stručně v mém pojednání o sloupských jeskyních časopis Vlasteneckého muzejního spolku v Olomouci z roku 1899 číslo 63, 64 a 66. Zde mohu sdělit jen nejdůležitější výsledky svého nákladného kopání a souhrn vykonaných prací v tomto směru. Za prvé. Hloubení šachet a průkopů omezuje se na jeskyně sloupské, kde tak učiněno i v jiných jeskyních, uvedeno na příslušném místě při popisu té, které jeskyně v seznamech. Za druhé, v jeskyních sloupských bylo skalnaté dno obnaženo po dlouhé a dlouhé doby. Teprve v tom čase, když počaly se z Moravy ztráceti vody posledního moře, pliocenové, počaly se ukládat i v jeskyních těchto naplaveniny. Za třetí, naplaveniny tyto přicházely výhradně se strání a byly vodami dešťovými a sněhovými splachovány do chodeb trhlinami a komíny. Vodami potočními přišla jen nepatrná část nánosu do předsíně. Za čtvrté, náplava v chodbách, Kůlnu výjimaje, je v podstatě tato. Za A. Skalnaté dno pokryto jest nánosem drobovým, který dosahuje vnicové při šachtě 9, 20 metrů a v starých skalách v chodbě k řezanému kamenu při šachtě 6, 1 a 20 metrů. Náplava tato uložená byla dříve, než k nám zavítala pravěká zvířata. V náplavě této nevyskytují se zbytky z nich. Náplava je planá. Jak vypadá náplava tato, uvedeno na straně 59. Napřed tomu se stupujeme jako do sklepu, majíce po obou stranách v modě hradby z drobové náplavy, poněvadž pro turisty není nikde tak příhodného místa, aby poznal drobovou náplavu a její uložení jak zde, je radno, aby si povšimnul blíže drobových hradeb na 4 metry vysokých. Vidí tu malé i větší kusy omletého štěrku, šedého, pískovitého, smíšeného s červeným pískem a žlutavou hlínou a uložené tak, jak vody náplavu přinášejí a ukládají, což pozná po vrstvách drobného vodorovně uloženého písku tu i tam v oné náplavě se vyskytujících, že obě stěny byly spojeny a že tudíž hradby ony lidskou rukou byly prolomeny. Poznáš hned, podíváš-li se na horní vrstvu,
která se skládá z vápencového štěrku travertinem spečeného, jenž vyčnívá přes hradby nad odstraněnou část náplavy. Není to tedy průlom vodami utvořený? Za B. Na tomto mohutném podkladě spočívá náplava vápencová. Je to hranatý vápencový štěrk smíchaný s hlinou a pískem. V tomto nánosu vyskytují se pravěká zvířata. Za páté. V kulně spočívá vápencový nános zrovna na skalnatém dně a jdou zbytky zvířecí od vrchu až na toto skalnaté dno. Za šesté. Nejdůležitější šachtou v kulně byla šachta číslo 18. Pod dolním vchodem, závorka, porovnej průryz této šachty. Náplava byla tato. Za A. Nahoře balvany, vápencové, vápencový štěrk a černá hlína. 1,2 metru. Za B. Balvany vápencové, vápencový štěrk a žlutá hlína. 2,8 metru. Za C. Potoční nános. 12 metrů. Celkem 16 metrů. Tento potoční nános nevnikal dále do kůlny směrem k vrchnímu vchodu. Závorka, vis průryz kůlny. Za sedmé, zbytky zvířecí. Pro zkoumání geologické a archeologické mají zbytky zvířecí velkou důležitost. Pocházejí-li z vrstvy neporušených, kladou nám do ruky rodný list určující stáří vrstev a nálezu. Nutno ovšem, aby badatel dovedl rozeznat vrstvy porušené od neporušených a aby uměl čistit tajemné písmo rodného listu. Zvířata u nás žijící, domácí i divoká fauna, mají své dějiny, jež nám vypravují velmi zajímavé a poučné věci. Ejhle, co nám sděluje šachta 18 pod dolním vchodem kůlny. Začneme od vrchu a půjdeme dolů až na skalnaté dno. Za prvé, na povrchu, aneb v černé náplavě pod povrchem, ale ne hlouběji než na žádná celá 3 metru, vyskytly se tu a tam kostky z následujících zvířat. Alfa, skočky domácí. Mnohý tomu ani nebude věřiti, že užitečné toto zvíře teprve v 10. nebo 11. století z Itálie k nám bylo přiveženo. Zde se pak po domácnostech rozšířilo. Beta. Krysa. Nebyla známa před 12. stoletím, přistěhovala se z Perzie. Gamma. Potkán. Přitáhl do Evropy na podzim roku 1727 ze zemí kaspických a stepí kumánských. Delta. Bažant. Pochází z Asie. Byl dovežen do Řecka a Itálie. Odtud rozšířen Římany v krajinách od nich obsazených. Epsilon. Perličky. Pocházejí z Afriky. Známy byly sice Římanům. Po pádu říše římské přišly ale v zapomenutí. Teprv Portugalci na svých cestách kolem břehu afrických seznali opět perličky a přivezli je do Evropy. Zeta. Krocan. Pochází z jižních států Severní Ameriky. Dovezen byl do Evropy po objevení Ameriky. Éta. Slepice a kohout, čili kur domácí. Pochází z Indie. Gallus bankiva. Ve Starém zákoně není o něm zmínky. Starým Řekům za času Homéra nebyl znám. Za času válek perských ale již ho Řekové znali. Odtud dostal se osadníky řeckými do Itálie. Římané, rozšiřující panství své po jižní a střední Evropě, ovšem rozšířili v nemalé míře chov drůbeže.
Když Julius Cezar roku 54 před Kristem navštívil Británii, chovali tamnější celtičtí obyvatele kura domácího i hus ochočenou, ale jen pro radost, masa z nich nepojídali. Do Británie dostal se kur obchodníky fenickými a řeckými. K Slovanům dostal se kur domácí z Persie, zde se nazývá chura. To však státi se musilo v době, kdy Slované žili ještě v pospolité vlasti, v těsnějším svazku, neboť název ten jest všem Slovanům společný. Ve vrstvách předvěkých nevyskytují se u nás zbytky slepičí a kohoutí. Za to však vyskytují se v pohanských hrobech slovanských. Za druhé. Ve vrstvě následující žádná celá 9 metrů silné a skladající se z černé hlíny, hranatých vápenečků a drobného vápencového štěrku nebylo více spatřeti zvířat právě uvedených. Ale za to bylo tu velké množství kostí, zubů a kopítek z domácích zvířat, které ovšem sahají až na povrch, ale jen tu a tam roztroušeně, a to tur domácí, kráva, vůl, bík, ovce, koza, prase, pes. Jak hned uhlídáme, nevyskytují se tato zvířata níže v následující vrstvě, která mimo to se skládá z hlíny žluté, s vápencovým štěrkem a nikoli černé. Odkud se tedy vzala naráz tato zvířata? Jen nový přistěhovalec je mohl sem dovésti a veda život pastýřský ubytoval se v kůlně a zde zůstavil nám zbytky svých hostin. Za třetí, jak řečeno, změnila se nyní i v další hloubce náplava a změnila se fauna. Náplava, žlutá hlína s vápencovým štěrkem, tu a tam balván a v šachtě 18 potoční nános, byla nyní 14,8 metrů mocná a sahala až na skalnaté dno. V této tak mohutné vrstvě byla zastoupena zvířata podivného rázu a zároveň podivným způsobem rozstříděna. Alfa. Od spodu 14,8 metrů vysoko byly zbytky zvířat nyní vyhynulých. Mamuta, nosorožce a jeskyního medvěda. V jiných jeskyních také jelena velkorohého. Zbytků z těchto zvířat k vrchu stále ubývalo a pak se úplně vytratili, tak, že v následující černé vrstvě nebylo po nich ani stopy. Beta. Od spodu až nahoru 14,8 metrů vysoko zbytky zvířat nyní v jižních krajinách žijících, hyeny a lva. V jiných jeskyních také levhart. V černé vrstvě 1,2 metru mohutné nebylo po nich stopy. Gama. V žluté vrstvě, ale ne hlouběji než 4,8 metru, zbytky zvířat severních, čili arktických, a to lumík, kur alpský, kur rousný, sněžný zajíc a lední liška. Tato jen v jednom případě ve hloubce 6,6 metru v šachtě 18. Sob a rozomák nemohou počítat se ke zvířatům význačným pro dobu glaciální. Zbytky z nich sahaly 13,8 až 15,30 metrů hluboko. V jiných jeskyních také pižmoň, severní hraboš a sněžná sova. Delta. Ve žluté vrstvě v poli D, E, 1,5 metrů hluboko, v hnízdě zbytky zvířat stepních. Pišťucha, křeček stepní, hraboš v Sibiři obecný. V jiných jeskyních také sajka a sisel ryšavý. Jaké to překvapující uložení zvířat vyhynulých, jižních, severních a stepních. Všechna tato zvířata nazýváme diluviálními. Tím, že názvem pojmenujeme také vrstvy, v nichž byly uloženy. Za to však nazýváme černou vrstvu, v níž nebylo stopy po těchto zvířatech, v níž ale rázem objevila se nám zvířata domácí vrstvou aluviální. Epsilon. Než mimo zvířata již uvedená, nalezeny ještě zbytky jiných zvířat v kůlně, a to jak v náplavě žluté, tak i černé. Zvířata tato žila tedy u nás v době diluviální
a aluviální. Proto slují diluvio-aluviální. Velká část z nich žije dosud u nás. Menší část byla v historické době vyhubena. Tur, zubr, los, vlk, rys, divoké prase, divoká kočka, bobr, kůň, jelen, srnec, liška obecná, kuny, tchoř, hranostaj, kolčava, jezevec, vidra, hraboš vodní, hraboš polní, hraboš lesní, hraboš mezní, ježek, krtek, rejsek obecný, rejsek zakrslý, rejsek vodní, vrápenec malý, netopír obecný, vrápenec podkrovní, sisel, křeček, krkavec, hus divoká, tetřev, tetřívek, žába, ropucha. Za čtvrté, na počátku doby diluviální, když se k nám dostal z Asie mamut, nosorožec, jeskyní medvěd, lev, hyena, přišli také z Asie, tur, zubr, kůň a tak dále, bylo podnebí mírné a dosti vlhké. Období předledové, čili praeglaciální. Následkem toho, že se krajiny rozložené kolem severního pólu zalednily, nucena byla zvířata tam žijící odstěhovat se do krajin jižních. A tak i k nám zavítala takzvaná fauna glaciální. Období ledové, čili glaciální. A s ní zároveň první člověk, člověk pravěký, čili diluviální. Naše zvířata citlivější, srnec, jelen, divoké prase, kočka divoká, kuny a tak dále, stěhovala se s citlivějšími stromy, dubem, bukem, javorem, lípou, také jižněji, a vracela se pak později zvolna nazpět. Když byla dlouhá doba ledová ukončena a severní Německo zbaveno ledového příkrovu, vzali roviny severoněmecké na seráz stepí jihoruských. Období stepní. Zvířata stepní dostěhovala se sem a navštívila také Moravu. Později však přibývalo znenáhla vláhy, množily se lesy a k nám vracela se flora a fauna, která byla v době ledové k jihu ustoupila. V této době přišel člověk plemene árijského z Asie s domácími zvířaty. Doba aluviální. O těchto důležitých otázkách jednáno bude obšírněji v druhém díle. Thank you.